Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u informačního videa ze světa Arku. A těšte se, protože tentokrát to bude pěkná nálož. A proč je tomu tak? Protože Ark slaví 5 let. Ano, už je to 5 let, kdy se Ark Survival Evolved objevil na Steamu v Early Accessu, tedy v tom časném přístupu. Hra, která byla ještě taková hodně neučesaná, hodně svěží a postupně se vyvinula v to, co dneska znáte. A u té příležitosti studio Wildcard jako tvůrce hry nám přinesl spoustu novinek, spoustu potěšení a já doufám, že si to užijeme, každý jednotlivý kousek, který nám tady nabízejí. Nebudu vám tady pouštět video, ten trailer, který zároveň s touto událostí je k dispozici, můžete si ho pustit na YouTube sami, ostatně do popisu tohoto videa dám odkaz, stejně jako odkaz na tuhle stránku, na kterou se právě díváme. Takže můžete se podívat, jak to všechno vypadá, můžete se podívat na ty nádherné barvy a všechno v pohybu a získat tak představu, co všechno tedy nám tato speciální událost přináší. A pojďme tedy k první položce, na kterou se asi nejvíc z vás těšilo, a to je nová mapa, nové rozšíření Crystal Isles. Ano, máme tady novou oficiální mapu, která bude k dispozici pro všechny platformy, nejenom pro Steam. A musím ale tedy říct, že v tuhle chvíli to ještě pro ty ostatní platformy k dispozici nebude. Víc možná o tom ještě se zmíním v jednom z následujících bodů. Možná, že Crystal Isles někteří z vás znají v podstatě, protože on to původně byl mod, který vzniknul dokonce, jak se tady píše, v roce 2016, tedy velmi záhy po tom, co se objevil Ark. A získal během té doby velkou popularitu. A to tak velkou, že prostě studio Wildcard se rozhodlo, že z toho udělá oficiální rozšíření. A opravdu to bude stát za to. Čeká nás 150 km čtverečních mapy, což znamená, že to opravdu nebude mapa malá. Ti z vás, kteří byli zklamaní z Genesis, z toho, jak se to zdá stísněné, hlavně, že celý ten prostor je v podstatě rozdělen na samostatné biomy, které mají ještě velké, prostě velké nevyužité okraje, tak ti z vás možná budou opravdu touto mapou a jejím rozsahem potěšeni. Byť tedy někde jsem slyšel, že přece jen oproti originálu, proti originálnímu modu muselo dojít k určitému zmenšení právě proto, aby to bylo použitelné, hratelné i na Xboxu a na PlayStationě. Tady vidíme ilustrační obrázky, takhle jenom letmo. A než se dostaneme možná do těch popisů, tak se na ně můžeme podívat v celé kráse. Já jsem si tady připravil, takže první ilustrační obrázek, jak vidíte tady v tomto případě, v podstatě je to ostrov, který snad ani z té vody přímo nevyrůstá, ale spíš prorůstá do vody. Má takovéto bloky, ze kterých se skládá a podívejte, kolik jich tady je a jak opravdu plovou v podstatě v tom vzduchu. Máme tady spoustu tedy zeleně, stromy, menší, větší, popínavé rostliny. A když se vlastně podíváme na tenhle obrázek, tak tady převládá ta zelená barva, ale pro Crystal Isles jsou typické spíš tyto velmi zářivé barvy a to včetně tady barvy té oranžové, která je tady vidět na tomto krystalu. A od toho vlastně dostala ta mapa svůj název. Prostě jsou to ostrovy, na kterých jsou krystaly. Pojďme tady dál. Máme další obrázek, kde jsou další plovoucí kusy pevniny, ale vás určitě zaujme tady toto zvíře, Crystal Wyvern, a případně
za ním následující tento Tropeognathus. Zatímco tohle je představitel, řekněme, fantasy říše, tak Tropeognathus má svoji předlohu opravdu ve skutečně kdysi dávno žijícím ptakoještěrovi. A když se podívám, tak nejenom, že je tady tento vyvern, ale je tady ještě vidět nějaký bílý, vypadá to, že asi odlišný druh, máme tady zase krystaly a tohle vypadá, že by mohl být možná nějaký obelisk. Uvidíme, co nás tam bude čekat. A konečně třetí obrázek, který je tady k dispozici, tak ten ukazuje nějakou velkou sochu, která tam má asi krystal, zpracovaný krystal, který září. Tady to vypadá možná artefakt, možná nějaký terminál, obelisk, který se budou vyvolávat bosové. Uvidíme. Rozhodně velmi poutavý záběr. A já skočím ještě dál a tady jsem se podíval na Ark Gamepedii, kde tady Crystal Isles se opravdu vyskytují, ale jak vidíte, zatím o tom, jaké biomy, jaká zvířata, jaké prostředí se tam bude vyskytovat, tak o tom moc informací nemáme. Tak pojďme zpátky. Třeba nám tady prozradí ten popis něco. Popis, který tedy říká, že tam budou deštné pralesy, mysteriózní plovoucí ostrovy, budete se moct ponořit do podmořských jeskyní, můžete navštívit velké údolí, tedy ten deštný prales s bažinami, s obrovskými stromy, potom je tady nějaký Eldritch Isle, to jsou víly? Říše víl, co to bude znamenat, to by mě zajímalo, a můžou tady být velmi cenné zdroje, jako je element a olej. Amberfall, fantastická oblast, jsou velmi zářící ne zelení, ale v podstatě rostlinstvem, to jsme viděli tam ty oranžové, žluté, červené, fialové, růžové barvy, a bude tam vulkanické nebezpečí, a pak je tady apoteóza, což je prostě takový zhluk těch provoucích ostrovů, který je protknutý kořeny a vines, jsou jestli vína, popínavé rostliny, budou tam bubliny, pocket waterfalls, anos. A tady už máme with three types of crystal wyvern, takže budou celkem tři druhy krystalových vyvernů, takže tady se to potvrzuje, že tam budou celkem tři, a dokonce je bude možné tedy breedovat, tedy chovat, na rozdíl od klasických vyvernů, kde musíte opravdu jenom sebrat vajíčko a vychovat, tak v tomto případě pravděpodobně podobně, jako je tomu u deinonychů a u magmasaurů, tak budete muset tedy vejce nejprve ukrást a vychovat, ale pak už je budete moci množit. A konečně velice důležitá informace, bude tady nová boss arena, takže řekl bych asi, že opravdu tento obrázek ilustruje, jak se do souboje se zdejším bossem budete moct dostat. Takže já si myslím, že to bude velice zajímavé a spousta nového obsahu a budete si moc vyzkoušet opravdu nové věci a zažít nová dobrodružství. Pokud hrajete na serverech, tak se nemusíte bát. Wildcard nám tady představil názvy serverů, které jedou prostě na této mapě, a jak se můžete podívat, je jich docela dost, i když myslím si, že na začátek to bude opravdu velmi zavalené žádostivými hráči, aby mohli taky začít hrát. Pokud budete hledat ten správný server, tak doporučuji, abyste vyhledávali s filtrem Crystal Isles, jak je tady uvedeno.
Takže můžete prostě počítat s tím, že oficiální servery budou mít tuto mapu také k dispozici. A zároveň tedy počínaje dneškem až do 24. poběží speciální anniversary event, tedy výroční událost, kde zase nás čeká něco velmi zajímavého. A můžeme se tady na to podívat, skočím dál. Kromě toho, že budou zvýšené některé rejty, tedy nastavení, bude dvojnásobný chov, tedy snížený interval mezi pářením, bude zrychlená tedy rychlost inkubace a dospívání mláďat. Bude čtyřnásobek na zisk zkušenosti, na harvesting a na taming. To tady, myslím, dlouho nebylo. Mám takový pocit, že během těch událostí standardně to bývá třeba třikrát, ale čtyřikrát to není úplně typické. Budeme moci získat 5 nových chibis a budou se nám producírovat po mapě Party Dodos, tedy z jejíž vytěžení můžeme získat kousky dortu. To je nový content, nový obsah, který máme k dispozici. A docela by mě zajímalo, jak to asi bude fungovat, protože tady se píše Pop-out Birthday Cake Structure. Jestli je tím myšleno, že to bude prostě nějaká forma, do které budeme muset dávat právě ty jednotlivé části a udělat z toho v podstatě ten narozeninový dort. To by bylo velice zajímavé, uvidíme. Každopádně tady se píše taky, že bude k dispozici úplně nová vlastnost. A to, že během této události se můžou vyměnit 4 vyměnit 4 za jeden. Neboli 4 chibis, nějaké té staré, které máte, můžete vyměnit za jednoho nového, a to přímo ve Forge tady píšou. Zajímavé, na to jsem tedy opravdu zvědavý, protože v minulých událostech, když jsem se snažil získat ty nové chibis, tak jsem tomu věnoval spoustu času, to byly hodiny a stejně se mi to nepovedlo. Tak tahle ta vlastnost by mi mohla v tom pomoct. No a samozřejmě budeme tady mít k dispozici taky nějaké party head skins, tedy nové, tedy staré vlastně skiny z předchozích událostí, budete si je moc vyrábět a budete si moc prostě bavit společně. Takže to nás čeká během anniversary event, která potrvá od 11. do 24. června. Následující věc není úplně taková velká novinka, protože informace o ní prosákly už před několika týdny, a to, že ARK bude k dispozici tady v Epic Games Store, tedy vedle Steamu na platformě PC, bude ještě v dalším obchodu, a ono to není ale jenom tak. Ono to bude teď v tomto obchodu k dispozici po dobu jednoho týdne zdarma. Prostě pokud si vlastně nainstalujete klienta, přihlásíte se do tohoto storu, budete si moct doživotně pořídit kopii svého vlastního ARKu a hrát ARK. Ano, ARK zdarma, po dobu jednoho týdne. Jak tady právě zdůrazňují, není to jako volné víkendy, které bývají třeba na Steamu, kdy můžete během omezené doby to hrát, ale když ta doba skončí, tak vlastně to hraní je už nedostupné. Tady opravdu získáte svoji vlastní kopii ARKu a můžete ho hrát kdykoliv potom se vám zlíbí. Takže tohle je velice, velice zajímavá záležitost, pokud ještě ARK nemáte a máte málo finančních prostředků, tak máte příležitost, jak se k téhle hře dostat. Velice ale důležité upozornění. V této chvíli Epic Game Store nepodporuje mody, to znamená různé modifikace, chování, jako je superstructures,
S+, Miner's Helmet, custom mapy, zkrátka všechno tohle v tuhle chvíli na verzi Epic Game Store nebude k dispozici. Takže v tuhle chvíli se na to budete muset nechat zajít chuť. Nicméně Studio Wildcard tvrdí, že se bude snažit, aby tuto možnost ARK na tomto obchodu měl. Nemůžete se ovšem na to zcela spolehnout, takže je to na vás. Důležitá informace je ta, že všechny oficiální servery budou nastaveny tak, aby bylo možné hrát crossplay, to znamená, aby někdo, kdo vlastní ARK na Steamu, tak mohl hrát s někým, kdo má ARK v Epic Games Store. Takže můžete hrát společně a je tady i popis, jak to nastavit u neoficiálních serverů, za jakých podmínek je to společné hraní možné. V tuhle chvíli je to možné opravdu jenom ale tehdy, pokud server, který bude na Steamu, nebude mít žádné mody. Tak, velmi důležité. Velmi důležité a jak tady vidíte, tak nejenom, že budete mít zdarma základní hru, ale po celou tu dobu, ano, celý týden, bude také tady sleva na Scorched Earth, Aberration, Extinction a ARK Season Pass, tedy ten první, a to všechno ve výši 50%. A když se podíváte, tak tady jsou nové servery, které opět jsou proto vyhrazeny, koukněte se, tohle všechno budou nové servery. Takže kdo ještě ARK nemá, tak je to vaše příležitost, můžete se stát také hráči. A ještě menším překvapením je Tropeo Gnatus, tento ptakoještěr, zkráceně Tropeo, který se teď nově objeví v ARKu. A o tom jsme si už totiž povídali, dozvěděli jsme se i nějaké další informace. Zkrátka, tohle není úplná novinka, ale co mě osobně trochu překvapilo, bylo to, kde na Tropeo Gnata můžete narazit. A co se týče PC, tak tam je to výhradně na Crystal Isles, jak jsem si původně myslel. Ovšem, co je překvapivé, na konzolích, vzhledem k tomu, že tam teďkon Crystal Isles nejsou, tak to bude vzácný spawn na Islandu, na Center, na Scorchers, Ragnaroku a Valgueru. Takže byť tedy nemáte hned k dispozici mapu, ale můžete se aspoň setkat s tímto novým tvorem, můžete si ho ochočit a vyzkoušet. Což si myslím, že řadě konzolistů bude opravdu stát za to. A další položka na seznamu mně přijde opravdu velmi zajímavá a originální. A jsou to tedy servery časových kapslí. V podstatě se jedná o verzi hry, která byla dostupná, myslím si, že v roce 2015, jak se tady píše. A vy si tak budete moci vyzkoušet, jaké to bylo v samotných začátcích ARKu, kdy spousta zvířat tam ještě nebyla, kdy mapa vypadala jinak a řekněme, že takové ty vyšší úrovně technologií ty nebyly k dispozici. Konkrétně se tady tedy zmiňuje, nebudou tam k dispozici žádné tegramy, nebude tam prostě strojně vyrobená puška, nebude tam obyčejná puška long neck rifle, compound bow, pump action shotguns, tedy žádné z těchto zbraní tam nebudou. A co je podstatné, a to by vás mohlo zajímat, bude možné zvyšovat rychlost u letců. Zkrátka, je to verze hry, která byla a vy si můžete, pokud přejdete ve Steamu do vlastností ARKu, vyberete si tam záložku beta a zvolíte tam volbu Time Capsule in drop-down menu, ano, je to tak,
a když to vyberete, tak v podstatě se vám nahraje, stáhne a nahraje ta stará verze Arku a vy budete moct vyzkoušet, jak to bylo dřív. Samozřejmě tohle nebude bez nebezpečí, nevím, co to přesně udělá v okamžiku, pokud budete mít aktivní mapu nějakou a budou tam prostě věci, které podle toho, co tady vidíte, nejsou k dispozici, takže pokud nechcete o své věci přijít, varuju vás, buďte opatrní a pokud budete mít chuť to zkoušet, tak v první řadě si udělejte kompletní zálohu svých nastavení, své mapy, svých uložených pozic, zkrátka celý adresář safe, bezpečně zazálohujte a pak můžete testovat do Aleluja. Ještě se ale podíváme tedy, jak to vypadalo. Já jsem si ty obrázky tady otevřel, takže tady se můžete podívat, takový pohled do starých časů. Tohle vypadá přece jen trošičku jinak, co říkáte. A tady v podstatě vidíte, kde je Redwood, že není. Prostě tehdy ještě k dispozici nic takového nebylo. Takže pokud chcete cestovat časem, Studio Wildcard vám dává tu možnost. A to bylo všechno, co jsem vám chtěl o této speciální události, o oslavách 5 let Arku říct. Podívejte se tady na trailer, pokud jste ho ještě neviděli. Nepochybuju, že spousta youtuberů a zvlášť těch profesionálních, co se tím živí, vám bude velmi záhy předkládat ten nový obsah. Sledujte videa, stahujte hru, získejte ji třeba zdarma, hrajte a zkrátka užijte si s Arkem spoustu zábavy.